Čus, já jsem Šufrýka a dneska jdu Šufrýko z další pošty svaky. Čusík. Boha, toto byl velmi divný minule, jak jsme to točili, abych se přiznal. Tím Fky, jak můžeš takhle skákat, to hele, tverkuju. Ježišmarja, makina tverkuje. Tak no. To by mi fakt nenapadlo. Dobře. Mě taky ne. Bylo to minulé opravdu hodně zvláštní. Tam dokonce na sám podemku nějaký nový event, což je asi evidentně jenom momentální chvíli ten event, ale zatím ten event dělat nebudem už vážně, tady musíš tverkovat. Promiň, ale fakt mě to začalo bavit. Bože. No, takže se dneska do toho vrhnem. Ty mě držíš! Sorry. Počkej. Tverkujem spolu? Ne. Boha. Já bych začal asi tady touto dodávkou. Něčím, počkej, vem to. Tak. Jak s tím mám hejbnout? Počkej, já chci to... myší. Nahoru dolů? Já jsem to úplně zapomněl, jak se s tím ovládá, sakra. Když se teďkom dáte, my jsme toho tu... tu grab, okej. Okay. My jsme to točili někdy před 2 týdnama a vůbec teďko rádi nevím, jak už se to jako ovládá, abych se přiznal. Takže to je trošičku jako problém, co si budem. Proč se s tím nic nedělá? Maki, no, poraď tak mi. Tak vysmahni. Udělej to. Prej nic. Nedělá to nic, viď? Ale víš, že já to ukazuje... A, co, jak jste udělala? Vůbec nevím. No dobře, tak hele, vezmeme tady tu dodávku a hoď to tam, já potom pojedu, jo. Musela si s tím vážně už fláknout hned. Ježiš, sorry. Už to má 98%, jo? Na co? No, teď to bude mi... Držím. Nedrž mě, dobrý? Nebo to já tě držím? Divný. OK, jedem to tam dodat. A jinak samozřejmě, pokud chcete další poštu smaky, evidentně o to byl docela dost velký zájem, o to, aby jsme natočili další díl, tak... Jako sem to dodávám? Jo. Aha. Do toho... Dej Q a E najednou. Tím to budeš držet vlastně nahoře, vlastně, pravda. Ty ruce tvoje. A vůbec nevím, ty. Hej, fakt... čuč, to mi je celkem podobný. To je dobrý skin. Ukáž. Jako v reálu myslíš? No jo. Nebo ne? Chtěla jsem tě chytnout a vzít na ramena a zatím začnu tverkovat. Nevadí. OK, takže jak jsem říkal, jestli jste další díl, prostě hoďte tam like a když dejme třeba 1500 lajků, tak dáme další. Dejte like pro tverk. Ano, dejte like pro tverk, pro makin tverk, vidíte, jak tam tverkuje? Bože. No, já už to nechám. Dobře, OK, ha. Ha, nevím pro... Já možná říct pravitačko. Proč to furt nech... Aha, až teprve teďko to šlo dát nahoru. No, vidíš. No, divný. Tak jo. Makina bude vždycky ta, co to tam bude dávat. A já budu vždycky ten, co to bude řídit, jo. Počkej. Dobrý, můžeš. Okej, kam máme jet? Počkej, do ski resortu? Až tamhle nahoru? No, tak aby si spohnul. Hlavně se nerozbí. O to nejde, jako abych si pohnul. Spíš jde o to, abych to nerozbil, ano. To jsem chtěl jako říct. Počkej, zastav. Stůj se mimo auto. Dobrý, jsi... můžeš dál. Dobrý, je to v pohodě, koukám, no. A, tak jedem. Teď koukám, že dokonce máme i nějakou tu buginu. Tu my jsme, ani nevím, zkoušeli jsme jim minule? Nevím, jedem nahoru. Okej, okay, jedem. Počkej. Pomalu. Je, Maki, vážně proti nám jdou klády. A jo. Tohle to bude velmi zajímavé. Jak se vám sakra vyhybat kládám? Jeď po straně. Jedu, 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 jedu. Teda to měli dát jiný auto, já radši furt dvou. Q a E, Maki. Q a E, to je super, ale víš, že já nemůžu pomalu ani běhat? A to běžím. Já chápu, ty máš malinký... máš malinkatý nožičky, viď? Ne, to fakt nejde, Vašku, zkus si vylíst a to fakt nejde. Počkej, já ti jdu pomoct. Pojď sem. To nejde. V, E. Ještě. A je to tam.
Má to sice 90%, ale je to tam. Tak. No tak, ale tak, držím to, jedem. Už jsme fakt kousek od toho. Já musím totiž furt jít dopředu, protože já padám dolů. Aha, tak to je fakt divný. Ale lidi, dostali jsme se nahoru, jako k hoře nějaký. Takže na to jsem reálně teď celkem zvědavý, jako co a jak dál tady budeme mít. Třeba tady budeme mít nějaký super dodávky. Pecka. 75 jsme dostali za to, super. Tak jdeme rovnou tady na tohleto? Můžem. Počkej, musím se k tomu dotknout jenom. Dotkni se. Nahoru. Jo, Včkem se to dělá celou dobu. Proč tady máme nějakýho chlapa? Jak to mám vědět? On jde s náma? Jo, to... já jsem ho viděla dole. Fakt? Aha. Jo, počkej, ale to je nějakej... Počkej, mě přijde, že to je nějaký hráč, že se na mě připojil, vtf. Je to dost možný, ale já se k tobě nevejdu. Stačí, když to hodíš do toho, jenom nějak, aby nám to nevypadlo, Maki, protože budeme mít jako problémy, jo, si myslím. Dobrý. Možná? Tak jedu? Jeď, já tady počkám asi. Okay, já půjdu za tebou. Já troubím, jo, pro info. To je fakt divný. Tak jo, jedem. Běžím, hubnu. Jedem, v pohodě. Přijď, zpomal jsem. OK, no. Už jsem myslela, že to je dole. No, vypadlo to. Dobrý. A spadlo to dolů? Ne. Škoda. Ale odnáším to tam. Ne. Maki, pomoc. Pomoc! Já jsem ve vzduchu. Ne! Pusť mě. Dobrý. Počkej. Ne! Maki, ta zásilka mě jen... Ne! Mám otřes mozku. Pojď, já tam dojdu. Vyzvedni to a hodně si popojď tím autem. Ale hoči, je to tam. Tak. Je to tam, tak. Jako, já nevím, jako co ta zásilka dělá, jako že se tam furt nechce jako otočit nějak, jako no. Teď mi pá, že je v pohodě, jo, tak schválně. Hele, držím a jedem. Musím být pomalej, jo, aby to nevypadlo. Tak, a jedem nahoru. Jako, tohle to fakt jsou jako docela trable s touhletou poštovní službou. Tak, otoč to a jdem nahoru. Do prčic. Makina tam jde s tou buginou, koukám. Jo, už se mi to nechtělo chodit. Tak, otoč to. A je to celkem nebezpečný. Jako dost nebezpečný to je. Nebezpečná cesta. To teda. Co je? Já jsem tak trochu vylítla dolů. Ježiši Kriste. Ale v pohodě, já to vyjedu. Jo? Tak ne, asi ne, ale zkusím to. Ale snaha, jo. Ta se cení. Tak jsem se sekla. Ježíš Maria. Ale já jsem úplně až nahoře. Jsem na ledovci. Maky na ledovci. Já jsem úplně až nahoře. A dobrý, máš tam nohama, takže v pohodě, já tam dojdu. Dobře. Počkej, jenom tu dodávku. Ne, to pust. Vylez nahoru. Počkej, já to musím sebrat, tak. Čapni to, tak. Maky, vylez nahoru. Jo, šikulka, pojď, mazej. Pojď. Máni, teďka se tam. Připadám, taková ta, jak se jmenujem? Bábina. Připadám se jako bábina. Bože, tak jo, ale to jsem dal. Okay. A máme tady další ještě nějaký objednávky, jo? Já se snažím jako tam vylíst, ale do prčic, spadla jsem dolů. A jak se to mám dostat za tebou, ty vogo? Já nevím. No to já taky nevím. To je nějaký talíř. Tady já dokonce... nemůžu se na tebe portnout? Hele, nejde to asi, nebo počkej, respawn at HQ, to ne, to je taky na prd. Hele, máme tady hasičák, nevím k čemu. Zároveň tady máme kite, ještě takový ten, jak na ně můžeš lítat, víš co myslím? No. Zajímavý. Takže jednou z toho si určitě vyberem, akorát teda já si počkám na Makinu, až teda jako přijde za mnou. Já se fakt snažím, ale tady to je všechno tak strmý, že tam nedojdu. Ha, možná?
musíme prostě počkat na makinu, takže... Počkej, jsem tady! Kde seš? Tady dole, už tam lezu. Prej tady dole, já tě nevím, kde... Před bránou! Aha, takže tamhle. Já tě nevidím. Tady jsem na druhé straně. A jo? Aha. Bylo to velmi náročné. Dobře. Počkej, on slajduje dolů, Maki. No a tudy jsem přišla. Aha. Dobře. Hele, máme tady teda dvě možnosti. Můžeme tady udělat nějakou delivery, ale to podle mě nevím, co to bude. Ty chceš tabletu, viď? Jo. Maki. Au. To jsem nečekal. Jak se to dává teda? No musíš jako tou páčkou dát nahoru. Drž to a dej Včko. Nemůžu, ten týpek se mi tady plete. Počkej, tak dotkni se toho. Tak. Hang a left. Počkej, co? Takže jak máme jako jet? Chytneš to. A čapneš ještě tohle, viď? A chytneš se tady. A jedu. A jak se to řídí? Já nevím. Já taky nevím. Musíš letět, Maki. A jak se to řídí? Sakra, jsem spadla. Jsem ve vodě. Nestihla jsem to. Sakra, no tak já to jdu resetnout. Dobře, no tak... OK, tak teď to zkusím já, jo? A ty se zkus, Maki, když tak chytit toho kajtu jenom. Jako s tebou? No. Počkej. Chytni se ho jenom. Pojď, no tak ne, tak já jdu. Zkus to. Hele, stačilo dávat jenom nahoru dolů, jo? A tím se to ovládá. No, dobře. Ale dobře letím, ty kráso. Mně to pak zmizelo totiž. Já to chápu, no, ale... Ne! Dobrý, spadnul jsem, ale zásilka tady stále je. Vidím tě. Počkej, zásilku vem, čapni. Problém je, že já jsem na zásilce, tak to... Oh. A Maki nazývá. Jo, zívám. Jako tohoto je fakt jako zvláštní teda. Maki, já nevím, jak to mám jako táhnout někam. Já taky nevím, já jsem teďka spadla. Já si myslím, že dáme respawn. A zkusíme to celý znova zase, protože tohoto je fakt retardovaný. Delivery cancelled, ano. Šup, dej mi zásilku. Jedním to čap. Počkej, tak počkej, já se tam to... No? 3, 2, 1, teď. Ne, pojď, no, jo. Ne? Čepni se toho. Počkej. Nevím, jestli se držím. Mně přijde, že ne. Mně taky ne, ale... Tak znova zase reset. Ježiši, to je hrozný. Tak, ještě jednou, tak. Co ten kite? Prej nic. Možná... Já nevím, jako co s ním... Ha! Já čekal jako, že ten kite jako trošku jako spadne dolů taky, jako. Jo, padá dolů. Dobrý. Jo, já jsem spadla taky. Tak, delivery cancel. Ale furt tady delivery je, jo, ale ten kite se tady jako nedal, takže asi s kitem... Můžeš mi říct, jaká Maki, co to tady za náma chodí? Ježiši. To je hustý. Co to tady je? Tady jdem něco jinýho. Jdem asi něco jinýho. Zkusíme třeba tady tohoto, no, zkus to. Nahoru. To nejde. Véčko. Držím Véčko a nic. Ukaž to. Jo, protože máme tam tu delivery. Aha. Už to musíme nejdřív zrušit právě. Ale už to tam doháje, ono to do mě strčilo. Aha. Hele, ten kite tady už je, tak já to rychle zkusím, jo. Dobře. Rychle to zkusím. Tak, leď. Dobrý, v pohodě. Koukám na tebe z výšin. Jo, a líbí se ti to, jak letím? Ani ne. Jak dement? No, právě, proto se mi to nelíbí. Ale... Hele, dobrý. Jsem na zemi. Tak tam dojdi. Dojdu. Běžím jak magor. Snažím se 100 metrů. To zvládneš. Já jen doufám, že se spavnu u Makiny, protože jako nechtěl bys mi jako jít zase celou dobu jako nahoru. Věřím. Jo, běžím celkem rychle. Tak a dones to. Je to tam. Jo, super. 25 jenom.
ale aspoň něco. Za takovouhle tíhu. Počkej, respawn, jo, a jak jí se respawnu, tak mi to respawne tady, no, tak to je super. Tak pak i polej dolů. Dobře. Uvidíme makinu, jak dělá takový ty extrémní kousky, chápem se. Extrémní kousky, to by se musela chytit toho nejdřív. Chytni se kajtu. Dobrý. A leď, pojď. Chtěl jsi takovýhle extrémní kousky? Jo. Leď, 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 no, hele, dobrý, ale když jsi to má vyvážila, paráda. To byl ten tvůj extrémní kousek, víš. Paráda, to můžu dát nějaký emoty dokonce, aha, zajímavý. Bych dobrý, už jsem na zemi. Dobře. Už tam běžím. Dobrá. Tak či tak, já myslím, že bychom to tady možná mohli ukončit. Dneska jsme si dali prostě takovýhle nějaký úkoly na hoře, což byl velmi zvláštní, makina nám tady do toho začíná se tverkovat. Nechci říkat, ale pojď se na tu moji postavu, mně no. Přijde, že ten můj zadek se taky klepe. No jasný, že se ti to klepe. Takže já taky dělám tverk. Ale já ho dělám na zemi. Ukaž. Již. No, u tebe to trochu vypadá divně, ale dobře. To je kravina bože. Doufám, že vám to líbilo, pokud ho dejte like, uvidíme se příště u dalšího pokračování, tak a zatím čus. Čus.